Ahoj, opět se hlásí doktor Z a tentokrát s oznámením, že máme vlastní skupinu na Steamu. Odkaz najdete v popisu tohoto videa a v popisu teďka následujících všech videí. Můžete se tam připojit, přidat se a už teď se tam nachází diskuze o nové sérii Civilizace 6, kde můžete hlasovat o národu, za který si zahrajeme příště, až to skončíme s Německem. Takže tohle to je takové kratičký oznámení, abyste viděli, že existuje skupina a budou tam občas nějaké oznámení, občas nějaké diskuze, události a tak dále, a tak dále. Takže se připojte. A to je vše. Díky. Ciao.